Dobrý den, jsem Anatol Svahilec a vy právě sledujete 2 minuty s wikipedistkou. Čas! Wikipedistické jméno? Zorka Sojka. Počet napsaných článků? Tak 230. Domovské město? Bydlím v Praze, narozena jsem taky v Praze. Jaká je hlavní činnost nebo téma, jakýmu se na Wikipedii věnujete? Mám ráda karlovarské téma. Konkrétně Karlovy Vary a věci, objekty z tohoto města. Jaký je článek o nejstarším tématu, kterým jste se věnovala? No, je to článek třeba o lékaři švýcarském Jean de Caro, který léčil v Karlových Varech a je tam i pohřben. Naopak, jaký je nejaktuálnější článek, který jste měla možnost vkládat, nebo tematicky nejmladší? Policejní komisařství, opět tedy budova v Karlových Varech, kterou, než jsem dopsala článek, tak mi ji zbourali, ještě ji možná bouraj. A je to tedy podle mě moc zajímavý, byla to moc zajímavá budova. Co pro vás bylo nejzajímavější, nejvíc fascinující, co jste se dozvěděla v rámci tvorby článku? Já jsem ve Varech jako dítě bydlela. Psala jsem historii té vily, tak jsem si uvědomila, že vlastně kdo si postavil, pak byl vyhnán po druhé světové válce a my jsme se tam nastěhovali. A já jako dítě jsem vůbec netušila, že vlastně jsem někoho vystěhovala z jeho pokojíčku, že jo. Jaká je vaše preferovaná, nejoblíbenější doba psaní nebo editování článků? Asi když nemůžu spát, tak prostě jdu psát. Nemám žádnou konkrétní. Ráno jsem nejčilejší, když se dobře vyspím, tak to by bylo. S kolika lidmi, o kterých jste na Wikipedii psala, jste měla možnost se osobně setkat? Já jsem většinou psala o lékařích z minulosti, z 18. a 19. století, takže těmi se možná ještě setkám. Máte někdy pocit, že se stáváte na Wikipedii závislou? Od začátku. Na své stránce mám první ikonu Wiki závislost. Tu jsem si nadřadila nad všechny. Kolik přátel jste díky psaní Wikipedie získala? Pár mladých mužů, kteří jsou velmi, velmi ochotní. A často, když něco nevím, tak se na ně můžu obrátit. Myslím, jako nějaké technikálie wikipedistické. Jaký článek vám dal nejvíc zabrat? Případně, co je váš opus magnum na Wikipedii? Nejvíc zabrat? Já teda nějaký, který by mě dal opravdu nějak hodně zabrat, mě nenapadá, protože mě dají zabrat téměř všechny. Zeptal bych se vás, co vás na Wikipedii štve? Učím češtinu cizince, to si troufám. A když se spolu sejdeme někde, když něco potřebujeme, tak Američan, Angličan najde něco na Wikipedii a řekne, hele, tady je chyba, překlep, hned to musím opravit. Když Čech najde chybu, řekne, zase to tam mají blbě. Jakým způsobem si udržujete přehled o tom, kolik jste napsala článků? Tak tady mám zrovna například připravený články, do kterých se chci pustit. Obálky, kolíček na prádlo, protože nic jiného tam nedrží tak dobře. A když prostě celý článek napíšu, tak odložím do kartotéky. Hostem 2 minut s wikipedistkou byla Zorka Sojka. Moc krát děkujeme a máváme do Prahy. Naschledanou. Naschledanou.